Dobrý den. S dnešním videoprohlídkou jsme přijeli na Plzeňsko prohlédnout si individuální řešení domů od ekonomických staveb. Pojďme si ho prohlédnout. Za dveří je přístupné technické místnost s elektrokotlem a zásobníkem teplé vody. Dostáváme se do obytných částí domů. Z chodby je přístupný dětský pokoj. Koupelna s toaletou. Centrální místností v domě je kuchyně s jídelním koutem a s obývacím pokojem a ke správné domácí pohodě samozřejmě patří hořící chrast. Vchodem obývacím pokojem se dostáváme do ložnice. Vzhledem k tomu, že majitel využil částečné dodávky stavby, dostáváme se do druhého nadzemního podlaží půdními schůdky, provizorními, v budoucnu zde bude dřevěné schodiště. Majitel si nyní dostavuje druhé nadzemní podlaží sám. Děkujeme za pozvání na dnešní videoprohlídku. Já se tam, jak dlouho bydlíte v domě? V lednu to bylo 2 roky. 2 roky? Ale kdybyste měl teda zhodnotit tu spolupráci s ekonomkami? Já jsem byl maximálně spokojený. No. Zeptám se na tu vlastní stavbu, jak vidíme, dům vypadá hezky. Je tady něco, co byste chtěl zmínit na domě? Vy jste využil možnost individuálního projektu, sám jste si dům s projektantem s ekonomek navrhl. Ano. Jak probíhala ta spolupráce například s tím projektantem? S projektantem byla spolupráce perfektní, namaloval jsem mu, co jsem potřeboval, jak se mi líbí, dal mi svůj návrh, ten jsem pouze upravil, přepracoval to perfektně v poměrně krátký časovým intervalu. Jak dlouho trvala stavba? Pokud by mi neblokovala peníze banka, tak i s těma to potížema to trvalo zhruba 1,5 roku celková. Bylo by to samozřejmě podstatně kratší, kdyby probíhalo čerpání rozumně včas. Měl jste možnost například individuálních změn, co se týká obkladů, dlaže, podlah? Měl jste možnost výběru tady v těch prvcích? Určitě jsem měl možnost výběru, protože tohle to jsem si z dodávky vyškrtnul a dělal jsem si to sám. Takže tam už jsem to řešil pouze do vlastní režii. A jak například manažer stavby zapracoval vaše připomínky během stavby? Jak tohle probíhalo? Perfektně. Co jsem chtěl, tak když vždycky bylo a nestalo se, že bych byl prakticky nespokojený s něčím. A co se tedy kvality té vlastní stavby týká v průběhu, tak jak byste to hodnotil? Téměř 2 roky bydlíme, na hlavu nám to nespadlo,
Takže já nemám žádnou připomínku k tomu. Je pravda, že když se rozlížím, nevidím žádné vlasové prskenky, které jsou na stavě občas vidět. To protože jsme přesně jasně malovali. Ne, samozřejmě vždycky se v každé nový stavbě se něco málo objeví, ale jak říkám, vymalovalo se, je to naprosto bez problémů. Říkal jste, že bydlíte dva roky, vyskytla se nějaká reklamace, musel jste využít ekonomický stavet i v tomhle? Využil jsem pouze jednou maličkost, nějaká jedna lišta na obkladu dřeva odpadla, ale to bylo vyřešené během okamžiku. Kdybyste měl něco na spolupráci s ekonomickými stavbami zdůraznit, co vás tam překvapilo, co vás potěšilo, s čím jste byl spokojen nebo nespokojen? Potěšil mi přístup těch dotyčných manažerů, osob, s kterýma jsem jednal. Když se naskytnul problém například s bankou, která nebyla schopná vyčerpat, proplatit peníze včas, tak prostě perfektní jednání po této stránce. Využil jste nějakých služeb od ekonomických staveb, nějakého z programů ze široké nabídky ekonomických staveb? Měli jsme program Mladá rodina, kde jsem zaplatil 170 000 zálohu. Poté probíhala samozřejmě příprava vlastní projektu a všech povolovacích prací, tím, že to u nás nebylo standardní z důvodu lokality, takže jsem se musel trošku angažovat, tak jsem si dokumentaci částečně po přípravě od ekonomických staveb jsem si dořešoval sám, včetně hypotéky, abych urychlil trošku čas a neobtěžoval jsem nikoho. Pane Koldovský, vám děkuji za dnešní pozvání a za dnešní videoprohlídku. Moc se nám tady líbilo. Děkuji moc. Není dáš. A já se budu těšit do dalšího dílu videoprohlídek dokončených domů ekonomických staveb opět. Na shledanou.